jedinečná příležitost, která se naskytne jednou za život. V srdci Jizerských hor, v Bedřichově, vlastní penzion přímo na sjezdovce. Vy, vaše děti a popřípadě vaši hosti přifrčí rovnou ze svahu přímo do chalupy. Žádné tahání věcí v vleku, na parkoviště nebo dokonce do kopce. No a na oběd rovnou ke stolu, pěkně svíčkovou, dát si 20, no a frčíme rovnou ze svahu dolů. Po lyžovačce pěkně se ohřát. Skočíte do výřivky, dáte si prosečko a nakonec 2 kola ve Finsku. Nádhera. Pokud jste někdy snili o tom vlastnit horskou chatu, penzion nebo mít rodinné podnikání na horách, tak vězte, že toto je místo, na který člověk čeká třeba i celý život.